Na zdraví, sinusy od mocniny, tohle mě nebaví, něco tu nesedíme, chápu, když se něco na dvě půlky dělí, ale řeči o třech polovinách, sorry, nejsem debil. Zeměpis měl jsem rád, zlepšoval orientaci, pomáhal objevit tu správnou restauraci, uznávám, že škola hrou před školou nebo za ní, tak schválně nás najdou a nebo ne, a tak se ptám, wow, k čemu to je? A co z toho zbylo, když uznáš to sám? Wow, že nejlepší škola je ta se značkou život. A tak se ptám, wow, k čemu to je? A co z toho zbylo, když uznáš to sám? Wow, že nejlepší škola je ta se značkou život.